V Havlíčkově Brodě budeme hovořit, ale až v druhé půlce tohoto pořadu, o budoucnosti Ruska, i když ta je ve tmách, to vám můžu říct rovnou, a asi to všichni tušíte, ale vezmeme to tedy od podlahy backgroundově, vezmeme to od metody vládnutí, která, jak se zdá, platí až po dnešek. Ale dřív, než položím první otázku svým dvěma hostům, tak mi dovolte, abych je představil. Přímo po mé pravici sedí politolog, vysokoškolský učitel, absolvent mezinárodní novinařiny na Karlově univerzitě, ale také University of Columbia. Potom v Moskvě působil samozřejmě v těch lepších letech na Vyšší škole ekonomiky, velmi prestižní moskevská škola. Teď tedy učí tady u nás, zapomněl jsem ještě říct, že je to také významný televizní a rozhlasový moderátor. V současné době přednáší na své alma mater, tedy na Karlově univerzitě, žije tady u nás v Praze a pracuje taky mimochodem na Rádiu Svoboda, což je ruské vysílání stanice, kterou my ve střední Evropě známe jako Svobodnou Evropu. Sergej Medvěděv. A o židli dál sedí můj další, také velice zajímavý host. Narodil se v Bělorusku, na to určitě přijde řeč. V Praze vystudoval, v Moskvě vystudoval historii, takže historik, proto se mě, tak říkajíc, hodil do krámu pro účel dnešního večera. V Praze a v České republice žije už skoro čtvrt století a díky své výborné češtině přispívá zcela běžně i do českých médií. V Rádiu Svoboda, kde jsou tedy Sergej s Jaroslavem Šimovem kolegové, má Jarda i významnou funkci, ale zakázal mi o ní mluvit, takže do toho se pouštět nebudu. Jaroslav Šimov. Sergej, první otázka pro vás. Ruští spisovatelé Vladimír Sorokin a Boris Akunin shodně souhlasí s názorem, že způsob vládnutí v Rusku se odvíjí od tatarsko-mongolských tradic, jež jako první do důsledku pěstoval Ivan Hrozný. Tato metoda vlády má podobu pyramidy, na jejímž vrcholu stojí jediný člověk a to platí dodnes. Souhlasíte? Mohu řeknout pár slov češtiny. Já studoval jsem češtinu před 35 letech na Karlově univerzitě, ale nemluvil moc v těch rocech, takže hrozně se omlouvám, budu mluvit rusky. Ale já myslím, že v příštím roce, za 1-2 roku už budu mluvit česky. Děkuji za dotaz. Ano, samozřejmě v Rusku skutečně dnes model moci nebo vládnutí, ta kostra moci, se velmi jasně projevuje v období Vladimíra Putina. A teď vycházejí najevo ty kosti moci, ten základ ruského státu, který byl založen skutečně Ivanem Hrozným. A do značné míry je to přijato od bývalých pánů Ruska, tedy Mongolů. A Hrozný nikoli náhodou v různých svých listinách se podepisoval jako moskevský chán Ivan.
Takže tímhle způsobem skutečně fungují až dosud. Je to model centralizovaného vládnutí, shromážděného kolem Moskvy. V tomto modelu jsou zničeny všechny alternativní mocenská centra. Není náhodou, že opričnina těch hrozných 7 let byla zaměřena především proti severozápadnímu Rusku, kde vznikal alternativní model státnosti, který byl otevřen západní Evropě, který obchodoval s Anglií a s Hanzou. Od hrozného, když to vezmeme ve velkém, dá se asi říci, že ostatně ve svých přednáškách o historii Ruska, ruské současnosti ruského moderního období, to vlastně všechno začíná od hrozného. Moskva začala mocensky vstoupat už od jeho děda Ivana III., ale právě v 16. století byly založeny ty základy, položeny základy současné vlády. Vlády teroru. Absence jakýchkoliv společenských základů života. Opričnina fungovala jen 7 let, ale v ní byl zaveden ten jedovatý kořen ruské moci a ten prorůstá do pozdějších století a nyní se projevil v tvářnosti putinské. Dalo by se říci, že v Rusku je znovu opričnina jako za Ivana Hrozného. Je to opričnina těch silových úřadů, opričnina FSB. Ta opričnina, to je vlastně paralelní stát. Na jedné straně formálně existuje stát, jeho instituce. Za Ivana Hrozného existovaly takzvané prikazy. Existovala zvolená takzvaná rada, jeho poradci. A na druhé straně alternativní centrum moci uvnitř státu, které se stalo něčím, co zrušilo právo. Ivan Hrozný především zrušil právo. Zdrojem práva se stal on sám. A totéž nyní dělá Putin. Jeden z hlavních výsledků putinského režimu je zrušení práva. Přepsal vlastně ústavu podle sebe, soudy byly zbaveny nezávislosti, není žádný základ politického zastupitelství. Putin tedy vlastně jde cestou Ivana Hrozného a máte pravdu. Ta zcela prorocká antiutopie Vladimíra Sorokina, Den opričníka, skutečně předpovídá naše budoucí. Tak, další otázka. Do Jardu Šimova. Jardo, já jsem úplnou náhodou včera se někde dočetl v jednom tvém článku, kde také mluvíš o ruské moci jakožto pyramidě, ale postavené na vrchol. Jak tomu rozumět? Dobrý den, dámy a pánové. Především chci poděkovat za pozvání. A co se týká té liberální otázky, rozumím tomu tak, že ten systém, který Sergej teď dost vystižně popsal, on v podstatě jeho hlavní jeho hlavní síla je zároveň jeho hlavní slabostí, protože když je systém, na vrcholu toho systému je člověk, který vlastně zruší právo, zruší zákon a vládne jako stělesnění zákonu, tak v podstatě tento systém je velice křehký, protože záleží na povaze tohoto člověka, tohoto vládce, záleží na tom, jak se momentálně cítí, jestli se dobře vyspal, jestli náhodou se nepohádal s manželkou. Já samozřejmě trošku zlehčuju, ale nicméně i tyto věci mají svůj význam v dějinách, protože nám vládnou lidé, stejní lidé, jako jsme my. Nesmíme na to zapomínat. I Putin je člověk, i když velice špatný, i Ivan Grozný byl člověk, a to velice pomatený, lidově řečeno.
A v podstatě právě proto mluvím o tomto samoděržavném, rusky řečeno, nebo autokratickém systému jako o pyramidě, která stojí na vlastním vrcholu a tlačí toho svého vrchního vládce. Občas, pokud by to nebyl vládce tak krutý, jak byl Ivan Grozný, nebo jak je momentálně Vladimír Putin, tak by možná toho člověka bylo i trochu líto, protože ten tlak musí být občas neúnosný. Představte si to, že všichni čekají na vaše rozkazy, všichni vykládají vaši vůli nebo snaží se předběhnout a dozvědět předem, co vlastně chcete a jak dál se bude vyvíjet v podstatě ten váš, ta vaše vůle a tím pádem i vývoj celé země. Je to příliš velká zodpovědnost a ten člověk nemá jak nebo s kým se o tu zodpovědnost podělit. Takže je to v podstatě chudák, ale on je tam vlastním rozhodnutím a nebo rozhodnutím toho systému. Takže v podstatě ještě jednou zopakuju, že ta síla toho systému, ta pyramida je zároveň velice křehká a největší slabost je, že všechno záleží na jednom člověku. A v podstatě právě proto se teď hodně povídá o tom, a co vlastně po Putinovi. Protože není systém, není právo, není nějaký řád, kterým by se moc v Rusku dědila. Za monarchie to přece jen existovalo, protože za cara Pavla I. na konci 18. století ten zákon byl vypracován a zveřejněn a tam bylo jasně dán, byl jasně daný řád, kterým ta nejvyšší moc přecházela z cara na jeho buď to staršího syna nebo jiného pokrevního dědice, což v dnešní době samozřejmě není možné, ale i tento řád byl aspoň nějak systematizován. Zatímco v rámci Putinova systému, tam v podstatě to je něco jako loterie, jako los. Jak to dopadne, ví jen Bůh, ani Putin to neví. Děkuji. Volně přeskočím pár otázek, abychom pokud možno stihli vše podstatné. Má otázka pro Sergeje Medvěděva. Sergej, vy jste mluvil, a to je velmi důležitá věc, o tom severozápadu Ruska, který se vyvíjel trochu jinak, nikoli v duchu té tatarsko-mongolské pyramidy. Jak to skončilo, všichni víme, přenesme se ale už až na pomezí století 19. a 20. Měli tehdejší politici považovaní za reformátory šanci tu tradici pyramidy nějak zlomit, překonat? No, 20. století? A představit. No, A pravděpodobně bylo. Byly šance, bylo hodně šancí. Rusko mělo šance změnit tu vyjeté koleje. Lze si vzpomenout na řadu případů, kdy se Rusko mohlo vydat ústavní cestou, cestou rozvoje, společnosti. Je taková vynikající kniha. Vynalézám svou historii, je to Nikita Sokolov a Irina Krocová, a kde se mluví o tom, že Rusko mohlo jít jiným způsobem. Například ústavní navrhované reformy Speranského, to bylo ještě za cara Alexandra I. Nebo velké reformy z roku 1861. Jisté zárodky ústavnosti a parlamentarismu se vyskytly i v roce 1905. Ale daleko zajímavější je položit si otázku, proč pokaždé tyto výhonky svobody nikam nevedou. Vytvářejí nějakou historickou dynamiku, vytvářejí generaci nadějí, vynikající literaturu, poezii a vzory občanské obětavosti.
ale přitom nemění historickou dráhu Ruska. Daleko pravidelněji se opakuje ten ruský vzorec, který založil Ivan Hrozný. A nyní na začátku 21. století se to znovu zopakovalo. A tady vzniká skutečně bolavá otázka. Otázka schopnosti té země dospět k historickým změnám. Už Čádajev ve svých filozofických dopisech v roce 1836 o tom mluvil. Mluvil o neměnnosti Ruska, že v Rusku chybí smysl pro čas. Rusko žije v soustavném teď. Nežije v historickém čase. A nyní Putin zase vrátil stále prožívání své minulosti. Je to skoro jako taková liturgie sovětské minulosti, liturgie vítězství, liturgie ruského impérie. Je to skutečně podivuhodné. Pokud lidstvo ještě bude existovat za 100 let, tak tento fenomén budou studovat historici, jako teď studují Němce za Hitlera. Za 100 let budou studovat Rusy za Putina. Jak lidé ve svém vědomí se dokázali přestěhovat zase do všech těch mýtů. Mýtu velkého impéria, mýtu velikého vítězství. A to se netýká jen obyvatel vzdálených regionů, kteří žijí pod čarou nouze. Ale může se mluvit o zcela pokročilých vrstvách městského obyvatelstva, řekněme Moskvy. Nebudu uvažovat, nakolik podporují nebo nepodporují válku, to je zajímavé sociologické téma, ale mozek hodně lidí za ten poslední rok nebo půl druhého, na mě udělalo silný dojem, jak mnoho lidí, které znám, lidí z mého okruhu, jak se obrátili mozkem do minulosti. Nedokázali se změnit. 30 let pomyslné svobody tyto lidi nezměnilo. A tím vzniká otázka na podstatu ruské society. Není to úplně vědecká otázka, ale mluvil jsem o tom s některými sociology a antropology. Nože, mluví se o tom, že existují dva typy národnostních kolektivů. Jeden, který umí měnit vnější podmínky nebo okolnosti tak, aby se přizpůsobili změněnému prostředí. To do značné míry platí pro anglosaské nebo protestantské národy. Schopnost měnit společenské instituce tak, aby odpovídaly změněným podmínkám. Rusko patří k jinému typu společnosti. Tam lidé mění sebe, mění vlastní vědomí, ale instituce nemění. A tady se vracím k vaší první otázce týkající se Ivana Hrozného. Proč uplynulo 450 let a Rusko nadále žije podle dědictví Ivana Hrozného? Uplynulo 100 let a Rusko nadále žije podle dědictví Stalina a NKVD. Lidé spíše mění vlastní vědomí. Jsou velmi vynalézaví, velmi kreativní, velmi produktivní. Na západě vytvoří parlament, vytvoří ústavu, změní politické režimy. V Rusku se vytváří veliká literatura, folklor, písně, sovětské politické anekdoty. A utápějí svou nespokojenost ve vodce. Rusko v tomto ohledu, to je takový sovětský zen. Protože člověk nemůže změnit okolní prostředí pomocí alkoholu, dokáže dosáhnout určitého stavu vědomí. Je to takový východní typ vědomí a vztahu k veřejnosti, který je spíše meditativní a pasivní. Není to takový aktivní, faustovský západní typ osobnosti a kolektivu. Pro Jaroslava Šimova.
Jardo, Sergej to teď hodně vysvětlil, tu metodu ruského uvažování, nicméně já se zeptám natvrdo, proč přece jenom před těmi více než 100 lety zvítězila komunistická revoluce? No to je otázka tak na povídání možná několik dnů, ani ne hodin. Tolik času nemáme, takže velice krátce, pokud bych se to nějak pokusil shrnout. Tam je strašně moc okolností samozřejmě, ale já vykládám dějiny, nebo dívám se na dějiny ne jako na něco, co je předurčeno, ale spíš na takovou cestu, kde furt narážíme na nějaký rozcestí. A vůbec není jasné, kam se vydáme, když jsme na tom rozcestí. A tam může zahrát velkou roli i docela náhodná nějaká okolnost. Takže v podstatě během ruské občanské války bylo docela hodně okamžiků, kdy se to přece jen mohlo dopadnout jinak. I když byly situace, kdy vlastně čistě zeměpis Ruska, to, že bolševici především si podrobili největší centra průmyslova, nejlidnatější města jako Moskva, Petrohrad a tak dále. Můžeme o tom dlouho diskutovat nebo dlouho o tom vyprávět, ale především samozřejmě se jedná o to, že v Rusku tak nebo jinak by měl zvítězit v té době autoritářský projekt. Protože nesmíme idealizovat ani ty protibolševické síly, které válčily jako proti Rudé armádě. Nebyli to žádní demokraté a liberálové. Mezi nimi byli demokraté a liberálové, ale vůbec neměli většinu. Takže nejspíše, pokud by přece jen zvítězili, tak v Rusku by se vytvořil režim docela podobný těm diktaturám nebo autoritářským režimům, které existovaly v meziválečném období ve střední a východní Evropě. V Polsku, v Maďarsku, v podstatě všude s výjimkou Československa, s výjimkou první republiky. A to je jedna věc, kterou bych chtěl zdůraznit. A Rusové strašně nerádi se dívají na vlastní zem jako na součást střední a východní Evropy. Ale podle mě to je velká chyba, protože já nejsem úplně 100% zastáncem té teorie, o které tady vyprávěl Sergej, o tom mongolském dědictví a tak dále. Trošku jinak se dívám na ruské dějiny, ale to je zase na dlouho, nebudu odbočovat. Pro mě Rusko je součástí východní Evropy a jako taková součást by se nemělo aspirovat na postavení nějakého civilizačního alternativního centra. Je to součást Evropy, velice specifická. A bohužel ve východní Evropě na začátku 20. století vítězilo autoritářství. Jenom Rusko zase vynalezlo něco svoje. Rusové strašně rádi vynalezejí něco svoje. A to, co vynalezli, jejich autoritářství se jmenovalo bolševismus. Nemělo pravicový základ, jako ty autoritářské režimy, o kterých jsem zmínil předtím, ale radikálně levicový. Ale v podstatě to bylo vítězství nesvobody, ale nebylo unikátní. Bylo unikátní ve svém rozsahu, ve své ideologii, v nějakých jiných rysech. Nicméně to vítězství nesvobody bylo součástí v podstatě celosvětového trendu, který potom se zrealizoval v Itálii, v Německu, zase v trošku poněkud jiným provedení. Ale nicméně neberme Rusko jako něco úplně zvláštního. Je zvláštní, je hodně zvláštní. Ale přece jen ty evropské trendy tam jsou a projevuje si občas, jak těmi pokusy o liberalizaci pořád neúspěšnými, ano, tak i těmi pokusy o nastolení dalšího druhu nesvobody. Ale i v tom Rusko v podstatě kráčí spolu s Evropou, nebo kráčelo. Teď za ní hodně zaostává. A to je jiný problém. Otázka pro Sergeje Medvěděva. Jak si v duchu té tradice, začínající Ivanem Hrozným, počínali ti klasičtí sovětští vládci, a teď mám na mysli Leninem počínaje a Černěnkem končí?
sovětský sovětští vedoucí představitelé. Víte, já vůbec vidím Sovětský svaz ne jako nějaký unikátní historický jev. Samozřejmě hodně znamenal pro 20. století. Převrátil vlastně tady ta bolševická revoluce, bolševismus, Lenin a potom modernizační projekt Sovětského svazu. Ty vycházely z hrozných událostí. A ty následné otřesy je možno pozorovat i dnes. Ale na jedné straně je to vepsáno do tradice ruské moci. Je pozoruhodné, jak se snažili vystavit něco úplně nového a zcela odvrhnout tradici carismu. Ale zbudovali prakticky totéž, stejnou budovu ruského impéria. Vybudovali byrokratický kapitalismus, který byl v Rusku před revolucí. Vybudovali žalář národů, vybudovali ty tradiční instituce ruské moci, které existovaly už po celá staletí. Dokonce znovu vytvořili nevolnictví. Bylo takové vysvětlení, já nevím, jak to zvládne tlumočník, ale to VKPB, Všesvazová komunistická strana bolševiků, a vykládalo se to jako druhé nevolnictví bolševiků, protože ten systém, který byl zbudován, byl opět nevolnický. Bolševici chtěli zbudovat nový svět, ale zbudovali svět starý, s jinými prapory, s jinými světci. A na druhé straně Sovětský svaz je samozřejmě zajímavý tím, že to byl projekt osvěty nebo vzdělávání. Je spojen se vzdělávací teorií. Byla to taková hrozná varianta ruského osvícenství. Prostřednictvím marxismu a socialismu se v Rusku všechny západní projekty stělesněny bez omezení a bez brzd. Ateismus se stává vražděním církve. Socialismus se mění v gulag. A ve stejné míře Sovětský svaz stělesňoval myšlenky osvícenství v podobě sociálního inženýrství, vytváření nového člověka, vytváření totalitní společnosti a mezi tím také totálního alfabetismu, rušení staré rodiny, genderu nebo sňatku. Takže v tomto ohledu sovětští vůdcové podle mě nic radikálně nového nevynalezli. Sovětský svaz, já to všechno povídám ne proto, abych nějak ospravedlnil Sovětský svaz, jestli existuje nějaký mravní soud stran minulosti. Na jedné straně je to patří do ruské tradice a na druhé straně to patří i do světové historie. Je to jedna z variant velké moderny, velkého zmodernizování. Ale nejdřív bych se zeptal Jardy Šimova. Měl poté, co tady právě představil Sergej, nějakou šanci takový člověk, jako byl Michail Gorbačov? Neměl rozhodně, protože vůbec pochybuju o tom, že sovětský systém byl reformovatelný, ale pokud byl, tak s tím by bylo třeba začínat mnohem, mnohem dřív, možná hned po Stalinově smrti. A co se týče Gorbačova, na jednu stranu přišel příliš pozdě, na druhou stranu v podstatě začal tím, že jakoby podkopal základy samotného politického režimu, aniž by dokázal vytvořit pevné
ekonomické základy nějakého nového režimu, pokud ten režim chtěl vytvářet. Ale on nechtěl. On chtěl opravdu poctivě zreformovat sovětský model, což byla, podle mě byl naprosto nevyřešitelný úkol. V 80. letech rozhodně. V 50. dobře, o tom se dá uvažovat, ale to jsou ty alternativní dějiny, nemám je rád, jsou strašně zajímavé, ale nemůžeme uvažovat o dějinách, že co by bylo, kdyby. Je to příliš velkou úzdu, jakoby popustíme tím našim fantáziím. A co si o Gorbačovově myslí Sergej Medveděv? Já souhlasím zde. Ano, tady souhlasím s kolegou Šimovem. Gorbačov to byla skutečně polovičatá a opožděná reforma, nebo pokus o reformu. A zejména tady asi zvlášť má zaznít, že to byla vzdálená kopie pražského jara. Pokus o vytvoření socialismu s lidskou tváří po rozdrcení pražského jara. Jak je známo, Gorbačov během studia na Moskevské univerzitě měl dost blízko nebo komunikoval se Zdeňkem Mlynářem, jedním z otců pražského jara. Ale celkově, nebo vlastně, nicméně, ten pokus byl velmi odvážný a Gorbačov je velmi významný politický činitel v řadě vůdců Ruska. Já bych mu vůbec asi dal palmu vítězství. Byl to člověk, který vůbec nepřemýšlel o osobní vládě, o osobní moci. Myslel na osudy Ruska a osudy lidstva. Rusko nemělo takové obecně přemýšlící lídry. Je vůbec zvláštní, že ten systém mohl vyprodukovat takového politika světového kalibru. V Rusku má nezávidění hodný osud. Nemají ho lidé rádi, proklínají ho. Nyní v nové učebnici dějepisu, který 1. září přijde na školní lavice, tam jsou velmi nenávistné výroky o něm. Rusko ho nemohlo přijmout, toho člověka, který vlastníma rukama si podtrhl stoličku, na které seděl. Pokusil se udělat věc nemožnou a přirozeně postup dějin ho smetl, ale byl to velmi poctivý a upřímný pokus a svým způsobem hluboký. Celkově ovšem, aby člověk mohl změnit Rusko, no říkáte, nějaké šance přeměnám, k tomu je potřebí hluboké přebudování země. Asi opravdu o 500 let, když půjdeme o 500 let zpátky, rozebrat Rusko, rozebrat do posledního šroubku a znovu smontovat a snad potom bude možné něco na tom místě zbudovat. Vztah mezi mocí a společenstvím, schopnost sebeurčení člověka, vláda zákona, soudní systém, systém zastoupení, systém federativních vztahů. Je třeba uvolnit ruskou půdu, dekolonizovat ji. Části proběhla taková dekolonizace Sovětského svazu, ale bylo by třeba dekolonizovat ruský prostor. Je to celá řada reform, do níž se nikdo z ruských reformátorů nepustil. Nejen Gorbačov, ale i ten, kdo přijde, dejme tomu, k moci v Rusku, pokud Rusko ještě bude existovat, tak ten člověk, ten muž nebo ta žena narazí na tento ohromný, nezvladatelný systém lidí. Já jsem před asi 2 týdny vydal knihu v Anglii a doufám, že bude také přeložena do češtiny jako moje. A jmenuje se to Válka vyrobená v Rusku. Mělo by Rusko prožít totéž, co Německo v 45. roce.
Rusko potřebuje stejnou obrovskou porážku, okupaci. To, že bude zbaveno armády, jaderných zbraní, rozdělení na nějaké spolkové země a potom montáž Ruska do nového celku snad pod vnější kontrolou. Lze si to představit? Podle mě je to obtížné. Je dnes komplikované myslet na budoucnost. Když se dívám na téma našeho panelu, budoucnost Ruska, to je abstraktní otázka. Nemůžeme říkat, představme si, že teď je rok 1942 a budeme mít panel a budeme si představovat budoucnost Německa. Dokázali bychom to, když vůbec nevíme, co se bude dít, jak bude otevřena druhá fronta. Nevíme, že bude vynalezena nukleární zbraň, že ji Německo nezíská. A co kdyby Německo získalo nukleární zbraň, co by bylo? Že Rudá armáda vstoupí do Berlína, že Hitler se zastřelí ve svém bunkru, že bude norimberský proces. Nic z toho bychom nevěděli v roce 1942. Stejně tak nelze nyní uvažovat o budoucnosti Ruska. Je to otevřená kniha a v té knize je zapsán velký seznam strukturálních problémů, které činí Rusko neschopné života. Tedy toto století Rusko ve své nynější podobě nepřežije. Ale jak se bude proměňovat a kdy, to jsou už jiné otázky. A pro Jardu Šimova, po tom, co tady teď tak pregnantně vyložil Sergej, máš pocit, že Putinův příchod po Gorbačovově byl tedy zákonitý? A kdyby to nebyl Putin, tak by to byl někdo podobný, to je první část otázky. No a protože jsi původem Bělorus, tak se nutně musím zeptat, jestli byl stejně nevyhnutelný ve tvé vlasti Alexandr Lukašenko. Začnu tím druhým. Z důvodu, o kterých už jsem mluvil, nevěřím v nevyhnutelnost. Vždycky existují různé možnosti, různé varianty a ta historická rozcestí. Ale nicméně šance, že v Bělorusku se dostane k moci na začátku 90. let, totiž v období velice těžkém z hlediska sociálně-ekonomického, z hlediska všedního života obyčejných lidí, že se dostane k moci politický lídr nostalgický, prosovětský a zároveň proruský. A tato možnost byla velice vysoká a bohužel se uskutečnila v podobě Alexandra Lukašenka. V podobě možná z hlediska lidského té nejhorší. A co se týče Putina, tak ty si tam, Libore, nějak vynechal toho Jelcina, řekl po Gorbačovovi Putin. Mezi tím 10 Jelcinových let, v podstatě velice důležitá doba. Nicméně ta doba byla promarněna v různých ohledech. Především právě z toho hlediska, že nebyly vytvořeny životaschopné politické instituty, které by tu křehkou ruskou demokracii jaksi podpořily a přidali jistý impuls a možnost dalšího vývoje bez toho, že by o nejvyšší funkci ve státu se rozhodovalo někde v kuloárech v Kremlu. Nebo nevím, možná i nějakých jiných místnostech. Protože samotný způsob předání moci byl velice byzantský, co se týče jaksi duchu, když stárnoucí nemocný prezident Jelcin předal moc Putinovi a ta byla dodatečně jaksi schválena v rádoby demokratických volbách. V podstatě všechno bylo rozhodnuto více méně předem. Takže to už nebyla demokracie, to byla jenom demokratická fasáda oligarchického a nedemokratického režimu. Právě proto, upřímně řečeno, vůči Jelcinovi mám hodně vyhrad a možná to bude znít trošku jaksi nevědecky a příliš publicisticky, nemám toho člověka rád.
udělal příliš mnoho chyb a příliš málo dokázal. Mohl být něčím jako druhý ruský Alexandr II., iniciátor velkých reform, a stal se z něj ruský Hindenburg, který nakonec předal moc možná nejhoršímu z možných nástupců. Takže 90. leta, to je v podstatě tragické období ruských dějin. Je to právě to rozcestí, kdy Rusko teoreticky mohlo vydat se na cestu postupné modernizace a evropského vývoje, evropského ve svém duchu a institucionálním jaksi provedení, ale vydalo se zpátky na cestu autoritářství a na cestu právě té stále vítězící tradice ruské moci, která je ve své podstatě bohužel neevropská. Já velmi děkuji Jardovi Šimovovi, že připomněl toho Jelcina, protože ten opravdu stál na počátku Putinovy moci, a jenom bych na tomto místě rád upozornil, že ve svém nejnovějším postu Alexej Navalny poté, co byl odsouzen na 19 let, jak víme, příšerná představa, tak v tom posledním postu, což je velmi obsáhlý dopis, kde se právě 90. léty zabývá přesně z toho pohledu, jak to teď říkal Jaroslav. A ještě jedna taková zajímavá poznámka. Jaroslav říká, nemám Jelcina rád, Alexej Navalny říká, nenávidím Jelcina a všechno, co s ním souvisí, ta příšerná 90. léta. Takže to je jenom tak pro pořádek. Ale pokročme dál. Samozřejmě žijeme v epoše války na Ukrajině, která bude 24. tohoto měsíce trvat už půl druhého roku. Pevně doufejme, že to nebude válka ani 30-letá, ani 100-letá, a dokonce ani druhá světová. Třeba nicméně, Sergeji, co říkáte imperiálním ambicím Putinovým, které zřejmě začínají někde v roce 2008, když zaútočil na Gruzii a v té bleskové pětidenní válce zřejmě dosáhl svého? Jenom malá poznámka, patrně si představoval, že teď to bude stejné. Není. Tedy, co říci k těm neustálým, neustále se opakujícím ruským vyloženě imperiálním ambicím a snaze o to, čemu náš prezident Havel říkal, Rusko má jeden velký problém, neví, kde má své hranice. Ano, to má Havel pravdu. Prezident Havel má pravdu a Putin už také řekl, že hranice Ruska nekončí nikde. Staletí historie nenaučili Rusko, že takhle se žít nedá, že je tu svět, jsou tu sousedé. Člověk musí žít v rámci vlastních hranic, ale tohle je hluboce ruský pocit. Rusové vůbec neznají své hranice a to se týče i osobního přístupu. U Dostojevského je to dobře popsáno, jsou to lidé, kteří neznají své meze nebo své hranici. Zápisky podzemního člověka, člověka z podzemí, to se to také říká u Dostojevského, že Rusko nezná své hranice. Nynější problém má dvojí vlastnost. Za prvé, Rusko nezná hranice svého impéria a v Rusku je to problém retrotopie, jak tomu říká Zygmunt Bauman, tedy obnovení minulosti. Tedy změna toho, co Putin pokládá za největší katastrofu, tedy rozpad ruského impéria. Chtěl by podle možnosti obnovit všechny nebo si navrátit všechna území bývalé ruské říše. Ve skutečnosti Putin bojuje s celým světem. Je to takový ten mastermind, tedy ten mozek za tím vším.
člověka, který směřuje ke třetí světové válce, není možné si myslet, že se Putin zastaví na Ukrajině. Je to první krok ke globální světové válce. Nechce obsadit celý svět, to chápe, že to nemůže, ale chtěl by přebudovat celý světový řád, v němž by Rusko působilo za rovných podmínek s Čínou, Evropskou unií a Amerikou. A přitom Rusko bude plně vládnout svému pásmu severní Eurázii. Je to směšné, když teď nedokáže Rusko udržet ani těch 20% území Ukrajiny a nedokáže se vypořádat se 40-milionovou zemí ve svém sousedství, která nemá jaderné zbraně. Ale ten plán existuje. Dozrával v Kremlu asi v posledních 15 letech. A někdy do poloviny 2000 let můžeme zasadit tuto změnu, která se vytvářela v Kremlu. Už jsme mluvili o Sorokinově knize Den opričníka. V roce 2006 vyšla. A potom je taková kniha méně známá, Třetí impérium. Její autor byl autorem takových geopolitických utopií. A tato kniha, Třetí impérium, je o 40. letech 21. století, kdy došlo ke světové nukleární válce a vytvořil se nový svět, kde Rusko ovládá tuto část světa, zmocnilo se velké části Evropy, střední Asie, ale také Turecka a je jedním z vládců pod vládou cara Vladimíra. Zní to skutečně jako taková parodická antiutopie, ale zároveň jako Sorokin to napsal v té své knize, tak tahle kniha se zmocnila těch mozků v Kremlu a připadalo jim, že dějiny potvrzují. Zvláště to potvrdila anexe Krymu, s jakou lehkostí Rusko dokázalo obsadit Krym a s jakou lehkostí jí to, tedy to Rusku, Západ odpustil. Člověk třeba sedí u hracího stolu v herně a připadá mu, že teď mu začalo přát štěstí a že budou postupně prosazovat vlastní pravidla globálního světa. Budou instalovat své lidi v Evropě jako Marine Le Penová, že podplatí celou německou elitu, budou podporovat fašistická hnutí v Německu a v dalších zemích Evropy, že bude prosazovat prezidenta Trumpa. A to zase hraje v jejich prospěch, že budou nějakým způsobem ovlivňovat autoritativní vládu v Číně a podobně v Indii a to jsou jejich cíle. Tak nelze si se mýlit při pohledu na válku na Ukrajině. Rusko se nezastaví na Ukrajině, pokud zůstane Rusko stejné, pokud bude stále u moci Putin, tak se nezastaví, půjde dál. Je to to Rusko, které nezná vlastní hranice. Sergej, je to v tuto chvíli, myslím si, velmi důležité, protože jistě se mnou, dámy a pánové, budete souhlasit v tom, že ten vývoj války na Ukrajině jako by se v tuto chvíli dostal do fáze jistého zlomu, o němž nevíme, kterým směrem se to dál bude ubírat. Je přirozené, že bychom si všichni velice přáli, aby Ukrajina se západní pomocí zvítězila. Ale po tom, co před chviličkou řekl Sergej, Jaroslave, umíš ty si představit, co by následovalo, kdyby zvítězilo Rusko, což je konec konců od samého začátku války přece dosti pravděpodobné. Rusko je
prakticky, jak pokud jde o živou sílu, tak pokud jde, dejme tomu, o ten bezduchý kov, je samozřejmě několikrát silnější než Ukrajina. Má nevýhodu jenom v tom, že neví, zač bojuje, zatímco Ukrajina se snaží silou mocí se téhleté příšerné síle ubránit. Co by se tedy stalo, kdyby Rusko zvítězilo? Bylo by to tak, jak říkal Sergej před chvíličkou, že by Rusové šli dál? Já bych chtěl upřesnit, co by se stalo, kdyby Rusko zvítězilo hned, jak to Putin plánoval, Kyjev za 3 dny a tak dále. Jo, tak to by byl opravdu hodně ponurý scénář. Ano, protože v tomto případě by se Putin nejspíš opravdu nezastavil. Ale díky tomu hrdinskému odporu, který Ukrajina kladla a stále klade, my jsme tohoto scénáře naštěstí ušetřeny. Ale nejsme ušetřeni dalších nepříjemných scénářů, protože je stále na stole takzvaná korejská varianta, což je zmražení ukrajinského konfliktu třeba podle momentální situace na frontě. To, co Rusové mají, zůstane Rusům na neurčito, to, co Ukrajince ubránili, zůstane Ukrajincům. Nebo nějaké další scénáře, o kterých se povídá, ale které jsou opravdu, je to taková fata morgana svým způsobem, protože my opravdu nevíme, jak se situace bude vyvíjet, ale klíčový faktor je, a to se mi zdá být velice podezřelé a svým způsobem nehezké, že pomoc západních zemí Ukrajině je sice velice významná a zaplať pánbůh za ní, ale občas a čím dál víc se zdá, že západní elity jak si vyčkávají, kdyby nechtěli definitivní porážku Ruska, nebo nemají představu o tom, jak by měla vypadat tato porážka a co by přinesla. Proto podporují Ukrajinu, aby nepadla, ale nepodporují do takové míry, aby opravdu alespoň ta ruská vojska ze svého legitimního území vytlačila. A tady vyvstává opravdu spousta otázek, na které nemám odpověď, protože samozřejmě nemám bohužel žádné zdroje v nějakých, nevím, v Bílém domě nebo v německém kancléřství nebo v Elizejském paláci a tak dále. Ale opravdu to je klíčový faktor. Budoucnost této války opravdu, podle mého názoru, bude vyřešena v západních hlavních městech. Především, jestli budou podporovat Ukrajinu v dostatečné míře, aby nejen nějak ještě přetrvala a vydržela, ale aby opravdu dosáhla takové převahy nad Ruskem, která by donutila Rusko jednat o míru opravdu na nějakým spravedlivém základě. A tady další problém, ale to už opravdu se dostávám jako do trošku jiného, k trošku jinému tématu, problém osobně Putinův, protože ta válka je válkou Ruska, ale z hlediska posedlosti Putina Ukrajinou, kterou opravdu nenávidí, a posedlosti ruskou imperiální minulosti, to je taky osobní Putinova válka. Takže dokud zůstane v čele Ruska, těžko si představím, že by Kreml opravdu upřímně šel na nějaká mírová jednání. Takže to je dost ponurá situace. Ještě jedna otázka, Jaroslave, přímo pro tebe. Jak jsem tě tak poslouchal, jaký rozdíl je mezi tvým rodným Běloruskem a právě Ukrajinou? Připomínám, že teď jsme si připomněli 3 roky od těch, no řekněme, mírně problematických voleb 9. srpna 2020. Tedy, jaký je ten rozdíl? Proč podle tvého soudu se Ukrajinci takhle urputně brání, zatímco Bělorusové pravdu opravdu despotickým a brutálním režimem, ale nechali se zahnat do kouta, ostatně stejně jako Rusové? No, já bych trošku Bělorusu zastal v tom, že přece jen několik měsíců proti brutálním zásahům režima protestovali. Ano, nedokázali udělat ozbrojenou revoluci, ale každý národ to nedokáže.
Víte, já nechci být nějak, nevím, útočný, nebo to je podobné tomu, když se někdo ptá Čechu, no podívejte se, Maďaři v roce 56 se bránili se zbraní v ruce a vy jste nechali Rusy obsadit v roce 68 úplně bez, skoro bez jediného, jakoby bez jediné střely. Není to, každá historická situace je jiná a ty protesty v Bělorusku od začátku byly mírové a mírovými zůstaly. Možná to byla chyba teď ve vnitř běloruských diskuzích mezi odpůrci Lukašenkova režimu. Tato otázka je často nastolována a nikdo nemá jednoznačnou odpověď. Jestli se mělo uchylit k, řekněme tomu, ukrajinským metodám a jestli bylo možné. Protože další rozdíl je, že Lukašenkův režim je mnohem brutálnější, než byl režim proruského prezidenta Janukoviče na Ukrajině v roce 2014. Tam v podstatě půlka Janukovičových policejních jednotek se prostě rozutekla. Zatímco Lukašenko se svý, dá se říct, psy vychoval takovým způsobem, že opravdu, když cítí krev, tak jdou dopředu. Jako diktátor je mnohem úspěšnější. Já bych řekl, že do jisté míry v lecčems je úspěšnější než Putin. Takže tam tato situace je, dá se říct, ještě horší v tom smyslu, že Rusko stále může o svém osudu rozhodovat samo. Je to velký stát, je to v podstatě velmoc stále, i když ne globálně, ale regionálně, jak kdysi řekl prezident Obama a měl pravdu. A zatímco Bělorusko opravdu je teď vystaveno vojenskému, de facto vojenské okupace Ruské federace a v podstatě tam už se nerozhoduje o jeho osudu bezprostředně v Bělorusku. Pánové, poslední otázka pro vás oba, nejdřív pro Sergeje Medvěděva. Vlastně se to zase bude týkat obou mužů, o kterých Jarda Šimov teďka mluvil, jak Putina, tak Lukašenka. Oba jsou to pánové, kteří už mají svá léta. Musíme nutně přemýšlet o tom, co přijde po nich. Vídám v těch, dejme tomu, na těch liberálních ruských serverech velmi často právě takovéto úvahy. To jest, je podle vás nejpravděpodobnější, že nejdřív přijde, ať už Putin skončí jakkoliv, to teďka nerozebírejme, že nejdřív přijde jakýsi postputinský režim, který by mohl mít šanci, že se tam objeví někdo, jako se kdysi najednou objevil právě Gorbačov, byť už jsme probrali, proč nebyl úspěšný. Tedy, co by s největší pravděpodobností bylo, nebo co nastane dokonce, si řekněme, po Putinovi. Sergej, prosím. Víte, žánr těchto úvah je dost ponižující. Sedíme tu bezmocní. Můžeme jenom hádat, jak dlouho bude ještě naživu Putin, jak dlouho bude živ Lukašenko. Snad můžeme číst nějaké lékařské zprávy, koukat se na to, jak chodí a dávat a sledovat, v jakém zdravotním stavu se ten člověk nachází. To svědčí o úplné bezmoci a impotenci světa. Představte si, že zase znovu uvažuji v kategoriích druhé světové války. Řekněme, že máme rok 43, Hitler nadále likviduje Židy a celý svět uvažuje. A jak se daří Hitlerovi, jak se cítí, jak je na tom zdravotně? A Hitler, řekněme, že by také navíc měl jadernou zbraň. A svět uvažuje, jak každodenně jsou spalováni v pecích Židé. Vím, že je to trochu přehnané srovnání, ale nicméně každý den hynou Ukrajinci, mluvím nejenom o vojácích, kteří hynou na frontě, ale jsou to také civilové. A svět si žije dál. Je to absurdní situace. Jediné, co nám zbývá, přemýšlet o zdravotním stavu Vladimíra Putina.
Museli jsme absolvovat celé 20. století a nastoupit do 21., abychom se dostali do bezvýchodné situace. To je prostě obludné. Co bude po Putinovi? Obávám se, že nejpravděpodobnější scénář je takový, že po Putinovi přijde možná nový Putin nebo kolektivní Putin. Co bylo po Stalinovi? Kolektivní vedení politbyro. Byl Chruščov zničený. Samotné základy ruského vládnutí, ruského impéria, ruské vojenské síly, tak se vše zopakuje. To už jsme absolvovali. Rusko utrpělo vojenské porážky v rusko-japonské válce, v Afghánistánu. Ale dějiny pokračovaly. Takže naše naděje na poputinský příchod nějakého deus ex machina, že z napadáku seskočí nějaký nový Gorbačov, to je zcela utopické. Nemá to žádný základ. Kromě toho v Rusku je nyní vlastně ta válka konsoliduje ruskou společnost a Putinův režim. Zatím se v té společnosti nepozoruje žádná únava z války, i když nyní už je dolar za 100 rublů. Pořád si to veřejnost neuvědomuje. Stále více, nebo pořád se objevují lidé, kteří jsou ochotni bojovat. A jak říkají, pomstí se za ty kluky. A existuje schopná biznisová elita, lidé, kteří absolvovali všechny ty tréninky s Kirienkem, kteří seděli pod tanky a objevují se stovky a snad miliony lidí, kteří už absolvovali ty zákopy. Je tam služba OMON, ochotná vraždit. Takže to nesvědčí o nástupu nějakého humanitárního Ruska. Lidé stále více se cítí ublíženi. Myslí si, že za všechno může vnější svět, že to Spojené státy poštvaly na sebe Rusko a Ukrajinu. Je velký počet lidí, kteří si to myslí. Válka se nezastaví sama sebou. Takže mám tedy velmi malý optimismus, co se týče možného vývoje v Rusku. To nejlepší, co může svět udělat, je budovat hodně vysoké ploty, ohradit tu zemi a rizika, která jsou s ní spojena. Nemluvím o globální izolaci Rusů. Jasně, různě vztahy musíme mít k různým politikům a různým občanům. Ale pozitivní scénáře pro současné Rusko a jeho nynější elitu, nynější vojenskou sílu, tyto scénáře jsou velmi málo pravděpodobné. Slava Šimova. Je to velice těžké samozřejmě mluvit o nějakých scénářích. V tomto s kolegou souhlasím, že jsme ještě uprostřed velkého dění a mluvit víceméně s jistotou o tom, co bude poté, je to opravdu trošku troufu, ale bych řekl, ale dokážu si představit i umírněnější scénář. Nevěřím na vnitřní transformaci Putinové elity. Tam je to podle všeho hodně dobře vyčištěno od potenciálních Gorbačovových, dá se říct, ale nicméně izolované, naštvané, ale nenatolik agresivní Rusko. Rusko spíš, který se izolovalo dobrovolně, víceméně pod nátlakem událostí a čím dál víc se zbližuje a podřizuje se tím pádem ekonomicky a politicky Číně, Indii a globálnímu východu. To si představit umím. Samozřejmě to není definitivní scénář. Já si myslím, že po Putinovi by mohlo být dost dlouhé období jaksi něčeho jako velké stagnace. Stagnace, izolace, takového, dejme tomu, velkého ruského Iránu. Ale Irán je víceméně samostatným globálním hráčem, zatímco Rusko opravdu nepřežije bez pomoci a podpory v
tomto scénáři podpory především čínské, která samozřejmě je pro budoucnost samotného Ruska hodně nebezpečná. Ale Rusko, které by dokázalo ještě pár desítek let žít bez válek, to si dokážu představit, ale nebude to přátelské Rusko. Na to bohužel je třeba zapomenout, podle mého názoru. Dámy a pánové, já oběma pánům v tuto chvíli děkuju. Vím, že to bylo neveselé, zejména to finále, ale takhle se to zkrátka dobře celé odvíjí a my musíme počítat s těmi hodně ponurými scénáři. Přesto, nebo možná právě proto, vás vybízím, abyste se obou pánů zeptali na něco, co jsme prostě vynechali, což se za hodinku a čtvrt ani ne docela dobře mohlo stát. Prosím. Ano, prosím. Funguje to. Funguje to? Super, funguje. Jestli možno postavit vopros. Můžu položit otázku po česky, Sergeju? Složitá otázka v tom smyslu, kdybychom Rusku nevnucovali nutně demokracii, ale přece jenom jistou umírněnost a řekněme, uvažovali tím směrem, aby nedošlo k té konfrontaci. První je vlastně zastavit tu válku, jakoby bezpodmínečné. A já se chci zeptat, protože váš kolega Jaroslav řekl, že Gorbačov údajně neměl šanci, protože neměl ekonomickou základnu. Když to velmi zjednoduším. A když řeknu z závěru minulého století případ Číny, kdy Deng Xiaoping odcházel od maoismu a oba pánové, Deng Xiaoping a bývalý prezident Bush starší, už byli z úřadu odcházeli, tak si v soukromém rozhovoru víceméně, ale medializovaném, povzdychl, Deng Xiaoping si povzdychl, no víte, nám by se líbila ta demokracie, jako máte, ale Čína je natolik heterogenní, že druhý den bychom měli občanskou válku v Číně. A teď, podle mě, to, co se odehrává mezi Ruskem a Ukrajinou, má velmi blízko právě k občanské válce, i když je to zní kacířsky, nechci říct, že by tohle... Já mám mnoho přátel v Rusku i v Ukrajině. Ano. Čili, a tam, řekněme, opačný postup, to znamená model Čína v tom smyslu, zabývat se ekonomikou, samozřejmě nebojovat, protože Čína taky teď neválčí a spíše než demokracií strvat na ochránění práv menšin, svobody, například náboženská svoboda. Ne, v Rusii tak nesrabotalo. Ne, to by v Rusku nefungovalo. Rusko se hodně liší od Číny. Především v tom, že Čína je zásadně na jiném stádiu modernizace. Po maoismu, byla tam miliarda rolníků, kteří byli připraveni pracovat za misku rýže denně. Čína má zcela jiné tradice, jsou schopni se smířit s velkou úrovní represivnosti. Tam bylo možné ty lidi, z nich tedy tak říkajíc, splétat řemínky. Čína je připravující se, země, která se připravuje ke vpádu na Tajvan. Možná bude se prosazovat ve střední Asii. Je tam další autoritářství. Já myslím, že Čína by neměla být příkladem pro Rusko, jenom proto, že tam je tam dobrý HDP. Čína, o tom, jak jsme o tom mluvili, to je země dosud, tedy se nepatřící k západní civilizaci a v tomto ohledu k ní patří. Ale v žádné
zemi, třeba na západě, nikdy nebyla ekonomická reforma bez politické. Žádná země nemohla provést ekonomickou reformu bez komplikovaného otevření společnosti. A demokracii Rusku nikdo nevnucuje. Demokracie je věc v svobodné volby lidí, řekněme v 80. letech. Nikdo Rusku nějaké demokratické zásady nevnucoval. Já si myslím, že Rusko v sobě nenašlo ani politické síly, ani vyhovující elity, ani potřebnou občanskou společnost, která by se dokázala organizovat, aby pokračovala v těch reformách východoevropskou cestou. Ne. Rusko by tedy nemělo být provincií Číny, ale měla by to být středo- a východoevropská země. A proto si nemyslím, že by ekonomické reformy bez zásadní proměny společnosti byly možné. 21. století je dobou vytváření složitých společenských struktur. Nejde o 20. století, kdy bylo možné mobilizovat miliardu lidí v Číně a pustit se do výroby součástek nebo tavení oceli v malém. Teď je třeba budovat na základě svobodného člověka, nikoli zmobilizovaného člověka, jako je to bylo a je v Číně. Ty šance musí být založeny na paralelní ekonomické i společenské reformě. Tak já půjdu do zádu a pak sem do té řady. Ano. Je to tak. OK. Ďakujem. Dobrý deň, Eva Kovaničová. Ja som sa ale chcela opýtať, aké rizika vyplývajú z toho, keby sa vlastne spojilo Rusko so Severnou Koreou, pretože vlastne už severokorejský prezident nejakú tú podporu vlastne Rusku vyjadroval. Jaké rizika z toho vyplývajú pre svet v budúcnosť? Ďakujeme. Jaroslav. Já bych řekl, že Severní Korea, chtěl jsem říct při vší úctě, pak jsem pochopil, že moc úctu nemám. Severní Korea vlastně není tak důležitým hráčem a není ani samostatným hráčem. Ona v podstatě zůstává velký politické a ekonomické závislosti na Číně. Takže ano, taky vím o ně, že proběhly jisté kontakty mezi ruským a severokorejským vedením. Ruský minister obrany Šojgu přednedávnem navštívil nejvyššího vůdce Kim Jong-una, ale já bych řekl, že severokorejský režim, ačkoliv vypadá poměrně exoticky a jakoby nevyspytatelně, ve skutečnosti bez dovolení Pekingu žádné nečekané kroky nepodstoupí, takže já bych spíš sledoval vývoj rusko-čínských vztahů s mnohem větší pozorností než vývoj vztahu rusko-severokorejských. To je taková podle mě docela okrajová záležitost. Vidím, že mikrofon je už u té agilní trojice uprostřed sálu, prosím. Děkuji, já si to hlídám. Dobře. Dobrý den, já jsem Marika Staňková a já bych měla dvě otázky na oba pány. První otázka je, jestli si myslíte, že budoucí vývoj Ruska nebo prostě třeba i ukrajinské války, jestli ještě to nějak ovlivní Wagnerovci, kteří teďka před pár měsíci tam proběhl nějaký pokus o převrat nebo jako puč v Moskvě, tak jestli si myslíte, že to bude mít ještě nějakou dohru. A další otázka, myslíte si, že je vůbec nějaká možnost, že se ruská společnost změní, aby nebyla tak nepřátelská vůči LGBT lidem, aby nebyla tak homofobní, jako je doteď? Sergej, potom Jaroslav. Ano, prosím. По первому вопросу... К
té první otázce, nemyslím si, že Wagnerova skupina, no, Prigožin nebo Kadyrov změní poměr sil. Neměli politický program. Byla to taková vzpoura, takový způsob, jak o sobě dát vědět Kremlu. Jsou to takový typičtí kondotěři pozdního středověku nebo počátku novověku. Mohli se zmocnit nějakých měst, jako kondotěrové se zmocnili Říma. Ale ne, oni nestanovují politickou moc. Ty takovéhle příklady jako Wagner jenom ukazují, nakolik je vnitřně slabý ruský režim. Je založen na složitém systému vnitřních dohod. Jak slabá je ruská armáda a policie, všichni jsou na frontě, uvnitř je Rusko prázdné, na hranicích nikdo nestojí. Možná, že teď, když třeba řekněme nějaká klidná, bojeschopná armáda, třeba finská, kdyby chtěla, mohla by za den dojít do Moskvy. Nikdo by ji nezastavil. Takže je to prostě ukazatel základní slabosti. Ale není to, jak se říká, game changer. Ta druhá otázka je velmi důležitá. A já ovšem odpověď na ní neznám. Je to velmi hluboké vnitřní trauma zraněné patriarchální společnosti. Ruská společnost při tom, že je vnějškově zmodernizovaná, je to takové trochu rasistická poznámka. Andron Končalovský říkal, že jsou to jako divoši s bílými tvářemi. Kdyby někdo přicestoval z vesmíru, bude si myslet, že Rusko je běložská země. Ale to je jiná věc. Rusko je nyní dosti vzdělané. V městech se mluví řadou jazyků. Je rozvinutý počítačový průmysl. Jsou to vnějškově lidé civilizovaní a vzdělaní. Ale uvnitř jejich hlav vládne nejtemnější patriarchát. Samozřejmě jsou pokrokové městské vrstvy, ale 90% obyvatelstva je hluboce patriarchální. A Putin vládne prostřednictvím toho patriarchátu. A násilí je vepsáno vevnitř téhle společnosti. Násilí rodičů proti dětem, mužů proti ženám, manžela proti manželce, učitele proti žákovi, představeného proti podřízenému, člověka ve velkém autě proti člověku v malém autě. Všude jsou zapsány tyto praktiky násilnosti. Je to hluboce patriarchální. A Rusko se toho velmi, velmi těžko vzdá, že chlapec má být mužem, a když má být mužem, tak musí bojovat. Musí zabíjet, musí jet na Ukrajinu a tam zabíjet, aby se stal mužem. Nebo představy o tom, že manžel má vychovávat svou manželku. Nebo že Rusko je baštou nějaké sexuální suverenity. Nebo královstvím křesťanského bílého člověka, kde jsou své normativní představy o sňatku. Myslím, teď, promiňte, že si sám dělám reklamu, ale teď vyjde také knížka ve vydavatelství Středoevropské univerzity spolu se spoluautorem Andrejem Makaričevem. Tam mluvíme o této otázce, o biopolitice Putina, o těch genderových a biologických vztazích, které jsou z části transformovány do války na Ukrajině. Je to skutečně hluboká otázka a je spojena ne prostě se změnami v hlavách lidí, ale je k tomu zapotřebí také transformace v Rusku. Je třeba proměna struktur a změna toho násilí, které je vepsáno do samotné ruské společnosti. To jsou ty nejzákladnější věci. To násilí, které jste viděli v Buče, Irpině, Mariupolu, v Alepu, v Grozném,
stovky, tisíc znásilněných Němek po konci druhé světové války. To nejsou nějací abstraktní vojáci. Celoruská společnost je založena na takovém násilí. A toto násilí se vyšplíchává ven do Německa, do Sýrie, do Prahy v roce 68, do Budapeště v roce 56 a teď na Ukrajinu. A je třeba provést ty změny. A nemůže to být založeno jenom na tom, že s porušováním vojenských řádů vojáci zabíjejí civily. V podstatě transformace patriarchálních a hluboce konzervativních společností je možná. Jsou v Evropě, moderní Evropě, příklady toho, kdy se ta transformace odehrává samozřejmě problematicky, ale poměrně rychle. Uvedu jenom dvě země jako příklady, Irsko a Polsko. Takže já bych neřekl, že to je něco, ten problém je něco, co je nepřekonatelné do budoucna. Ale problém je, v tom se Sergejem souhlasím, že tyto změny, co se týče vztahu z ruské společnosti k menšinám, sexuálním menšinám především, mohou být jenom součástí širších strukturálních změn, celospolečenských změn a především by mohly proběhnout jenom za podmínky uvolněného svobodného společenského dialogu, což momentálně není možné. Kdy tyto podmínky vzniknou a jakým způsobem, ukáže čas. Možná nevzniknou nikdy, možná vzniknou za pár let. Rusko je v tomhletom docela nevyzpytatelné. Ale musíme se na ten problém dívat jenom na část, jako na část širších potenciálních změn celé ruské společnosti. Nemůžeme se na to dívat jenom jako na nějaký izolovaný problém. Tam je toho opravdu hodně. Ale teoreticky i tak konzervativní společnosti, jako byly ta jirská nebo ta polská, se dají transformovat. Dámy a pánové, omlouvám se všem, kdo se ještě chtěl ptát. Vím, že by těch otázek bylo hodně, ale využiju své moci moderátorské. A zkrátka dobře jsem se rozhodl, že lepšího finále, než které teď oba pánové předvedli, bychom už asi nedosáhli. Takže Sergej Medveděv, Jaroslav Šimov. Děkuji vám všem a pevně doufám, že oba pány tady v Havlíčkově Brodě nevidíme naposledy. Jistě všichni vidíte, že mají co říci. Да, я знаю, спасибо. Да, я очень много рад, что вас увидел, очень много отзывов.